svařené víno. To je zaručený recept na navození vánoční nálady. V Dubňanech k tomu ještě přidali zabíjačkové dobroty a bohatý jarmark a třetí adventní víkend mohl začít. Nacházíme se v základní umělecké škole na našem kulturním informačním centru. Jsme na akci Zimní radovánky, která se tady už koná po čtvrtým rokem. A jak můžete vidět, je to oblíbená akce, v předvánočním čase hodně navštěvovaná. Vystupují tu naše děti z mateřských škol, ze základní školy, které teda pro tento rok se nám omluvily, protože je velká nemocnost. Pak tu můžeme vidět taky děti z našich spolků, můžeme tu vidět děti ze základní umělecké školy, které zde chodí na výuku. Je tady taky spoustu prodejců, můžeme si nakoupit různé vánoční ozdoby a perníčky, nějaké náramky a je tady toho spoustu. A samozřejmě je tady i občerstvení, takže dobrý svařák nebo punč i pro děti nealko, dokonce tady máme i zabíjačku. Takže si myslím, že všeho je tu dostatek a hlavně je to takové setkání lidí, abychom se i v tom předvánočním schonu, hlavně si myslím, že pro nás ženy je to takové, že se můžeme zastavit a trošku se i poveselit a pobavit se a vychutnat si tu vánoční atmosféru. Je to tady bezvadné, no. Donesli jsme slunko, musel jsem zavolat někde, protože se o to tady nepostarali, pršalo do 2 hodin. A je to bezvatý akce tady, no. Pěkná atmosféra, akorát škoda teda, že počasí je spíš podzimní než vánoční, ale jinak je to moc pěkné. Zimní radovánky vznikají pod taktovkou kulturního a informačního centra, které na akci spolupracuje se základní uměleckou školou a s městem Dubňany. Jak už nám prozradila místostarostka Renata Prokopenková, doprovodný program byl více než bohatý. Na to vánoční vystoupení tam už vybíráme tradiční slovácké koledy, takže zhruba ten měsíc, protože jsme měli předtím ještě jedno velké vystoupení, takže ten měsíc, ty 4 zkoušky, asi nám to tak zabralo. A děti jsou šikovní, takže to krásně zvládli. Náš soubor Dubravěnka funguje od roku 1986 a máme zhruba 30 dětí ve věku od 5 do 15 roku. Takže nacvičujeme pásma, která zdůrazňují vlastně ty tradiční lidové řemesla, jak si děti hrály, s čím si hrály, kde si hrály, co zpívalo, co se tancovalo dříve, a to udržíme i dodnes. Na jarmarku, který se kvůli nepřízní počasí nacházel uvnitř, se mohli přítomní návštěvníci inspirovat ke koupi vánočních dárků a pokochat se šikovností prodávajících. Venku se pak nacházely stánky s občerstvením, jejich široká nabídka uspokojila opravdu všechny chutě. My jsme vinařství Škrobák, máme v Čekovicích vlastní wine bistro, kde nabízíme samozřejmě hlavně víno, ale taky domácí dezerty, domácí zákusky, takže to je tady náš hlavní sortiment. Máme tady mini dortíky, samozřejmě svařák z vína z domácího, plus polévky, vaříme taky, takže takový všeho chuť. Jezdíte sem pravidelně do Dubňan? Jsme tady poprvé. A jak se vám to zatím líbí? Kromě počasí výborný. Udělali jsme zabíjačkové speciality, odovaru, obarové polévky, bílé polévky, tlačenky, vytrniček, jelit, škvárku. Pro potěšení přítomných lidí. A o co je největší zájem? Zatím je největší zájem o škvárky a tlačenku. S andělskými davy, pánu věčné slavy, zaspívejme všichni glória. Vítej Jezu Kriste, synu Panny čisté, vítej spáso naše jediná.